Čau, čau. Krásný, hezký dopoledne vám přeju. Rozhodl se zkonkurovat VGP, jo. Dobrý večer, Falko, čau, čau. Já jsem si ani vůbec neuvědomil, že VGP je, takže... A ani to nějak jako nesleduju teď moc, takže mě to vůbec ani nenapadlo a já se na to neohlížím, prostě sednu a jedu. Stejně to bude tak jako 5-minutový stream, a takže to vůbec jako nevadí. A stejně v tom streamu nebude nic vidět, protože to bude vlastně jako jenom noha, že jo. Takže vlastně byste se na něj neměli ani koukat, protože stejně vlastně tu nebude nic k vidění, jo. Ještě, že mám TV, no čas a Rick, uvidím všechno, no vidíš. Vidíš, kdo chce, najde si tu cestu, jo? Každopádně teda, já si tady najdu TTR Summer Cup. A budu se snažit nerozbít to, třeba jako hned po 5 metrech třeba, jo? Jestli se to povede, to nemůžu úplně zaručit. Protože pravděpodobně vůbec nic neuvidím. Podle toho, co jsem viděl třeba jako na jiných streamech, tak tohle je jako totální mega valdovina, takže asi mi držte palce, no. Bude to asi hezký rozloučení se Summer Cupem. A já to nebudu zdržovat a jdu hned na to. No, mnoha, že by se dala krájet. Pravá 6, 60, levá 5, dlouhá, utáhne 3, potom neřeš, 100. Pravá 5, 60, pravá 3 plus 80. Pravá 6, 120. Pravá 6 plus, levá mírná, pravá mírná, 80. Levá mírná, 140. Levá 2, neřeš, na most, 30, pravá 3, neřeš, 30. Krátká, levá 3, neřeš, 30, pravá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, na most. Levá 1, neřeš, na most, pravá 3, dlouhá, neřeš, 30, levá 3, 60. Levá 3, neřeš, 100. Pravý mírný vracák, neřeš, 100. Pravá 5, 40. Levý vracák, neřeš, 300. A, tyhle ty už znám. Kopeček, 40, levá 4, neřeš, přes most, 100. Levá 6 plus, 140. Pravá 1, neřeš, pozdě, 150. Levá 4, řízni, 30, pravá 6, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, levá 4, zavře, váže, pravý mírný vracák, neřeš, 180. Levá 2, krátká, pravá 3, neřeš, 50. Levá 3, 50. Krátká, pravá 4, neřeš, 50. Levá 6, 40. Krátká, levá 2, pravá 3, poloviční, 70. Pravá
6, 80, bacha. Krátká, levá 5, přes horizont, levá 1, nezeš, 30, pravá 4, utáhne, dlouhá, 30. Levá 1, nezeš, 100. Pravá 1, 140. Levá 4, nezeš, 100. Levá 3, nezeš, utáhne, krátká, pravá 5, nezeš, 70. Levá 6, dlouhá, utáhne, nezeš, 40, pravá mírná, 60, levá mírná, 100. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, nezeš, levá 3, nezeš, 80. A už nemám dveře. Pravá 6 plus 40, levá 6, 40, pravá 3, 80. Levý vracák, nezeš, 160. Pravý vracák, potom nezeš, 60. Levá 6, nezeš, dlouhá, 40, levá 5, dlouhá, otevírá, 80. Levá 4, poloviční, 60. Krátká, pravá 5, 80. Levá 6, přes horizont, 80, pravá mírná, 400. Pravá 5, dlouhá, 40. Levá 6, 100. Levá 5, 50. Pravá 6, 140. Bacha, bacha, levá 6, dlouhá, váže. Levá 4, nezeš, trochu utáhne, možná klouže, 150. Pravá 4, 120. Pravá 4 plus, dlouhá, a máme to za sebou. Jo, z toho bolej oči normálně. Nějak čau, čau, Vláďo, čau. Tak už budeš mít kvalitní internet snad, jo. Falko, taky bude nová optika, no, tak. Už budeme všichni krásně stabilní, to budou streamy. No, jsem rád, že jsem to přežil, protože v tomhle fakt není vidět, jako jo. Valda prostě neumí nastavovat ty Poláky, no. Tři, dva, jedna, jeď, levá šest, dlouhá. Pravý vracák, nezeš, tyč na vnitřku. Levá pět, stop. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne tři, nezeš, levá tři, dlouhá, otevírá, 180. Levá 6, dlouhá, 150. Pravá 6, 80. Bacha, levá 4, 50.
levá 4, nezeš, 50, pravý vracák, váže, levý vracák, 50. Pravá 2, nezeš, 70. Pravá 2, nezeš, 50, levá 4, nezeš, utáhne 3, 60. Krátká, levá 3, nezeš, 60. Pravá 3, utáhne 2, táhlá, nezeš, levý vracák, nezeš. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne, 80. Krátká, pravá 6, 50. Do hajzlu. Tak já jsem to říkal, že to bude rychlej stream. Nestartuje to, viď? No. Takhle rychlej být nemusel, no. Ale ještě máme power stage, jo. Tam to utáhlo trochu dřív, než jsem stačil zareagovat. Máme power stage. Na vetu, jo? Tak jo. No nic, no. Tak jedem. Ježiš, tady je taky mlha, jo. Já na to kašlu, prostě pojedu palbu. Ježiš, pravá 6, 60, levá 5, dlouhá, utáhne 3, potom nezeš, 100. Pravá 5, 60, pravá 3 plus 80, pravá 6, 120. Pravá 6 plus, levá mírná. Pravá mírná, 80, levá mírná, 140, levá 2, nezeš, na most, 30, pravá 3, nezeš, 30, krátká, levá 3, nezeš, 30, pravá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, na most, levá 1, nezeš, na most, pravá 3, dlouhá, nezeš, 30, levá 3, 60, levá 3, nezeš, 100. Pravý mírný vracák, nezeš, 100. Pravá 5, 40. Levý vracák, nezeš, 300. Kopeček, 40, levá 4, nezeš, přes most, 100, levá 6 plus, 140. Pravá 1, nezeš, pozdě, 150. Levá 4, řízní, 30, pravá 6, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, levá 4, zavře, váže, pravý mírný vracák, nezeš, 180. Levá 2, krátká, pravá 3, nezeš, 50. Levá 3, 50. Krátká, pravá 4, nezeš, 50, levá 6, 40. Krátká, levá 2, pravá 3, poloviční, 70. Pravá 6, 80, bacha. Krátká, levá 5, přes horizont, levá 1, nezeš, 30, pravá 4, utáhne, dlouhá, 30. Ta levá 1 byla trochu pozdě. Levá 1, nezeš, 100. Pravá
1, 140. Levá 4, nezeš, 100. Levá 3, nezeš, utáhne, krátká, pravá 5, nezeš, 70. Levá 6, dlouhá, utáhne, nezeš, 40, pravá mírná, 60. Levá mírná, 100. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, nezeš, levá 3, nezeš, 80. Pravá 6 plus 40, levá 6, 40, pravá 3, 80. Levý vracák, nezeš, 160. Pravý vracák, potom nezeš, 60. Levá 6, nezeš, dlouhá, 40, levá 5, dlouhá, otevírá, 80, levá 4, poloviční, 60, krátká, pravá 5, 80, levá 6, přes horizont, 80, pravá mírná, 400, pravá 5, dlouhá, 40, levá 6, 100, levá 5, 50, pravá 6, 140, bacha, bacha, levá 6, dlouhá, váže, levá 4, nezeš, trochu utáhne, možná klouče, 150, pravá 4, 120, pravá 4 plus, dlouhá, je, přežili jsme to. No. Přežili jsme to, no jestli je to úplně správně pojmenovaný, nevím. Streamuješ 15 minut i s nastavováním streamu a už jsi na power stage, no. Takový rychlík jsem prostě, no. 15 minut mi stačí prostě. Za 15 minut odjedu prostě 77 km a nazdar, víš co. Do fíku, ahoj. Přišel jsi zrovna na konec streamu. On sice zatím nestačil pořádně ani začít, jo, ale už končí. No, tak tohle nebyl teda úplně povedený konec Summer Cupu, ale všechno je to samozřejmě Valdova vina, protože viděli jste sami, že tam nebylo nic vidět a to se fakt nedá jet, tohleto, jo, to se fakt nedá. Říká, že jsem přišel právě včas na Fiata. Delfíku, víš co, hele, že seš to ty, já ti tam toho Fiata dám. Jo, já jsem, teď jsem ušetřil trochu času tím, že jsem přeskočil asi 8 RZ v Samru, takže čas mám ještě trošku. Já ti tam toho Fiata dám prostě.